Marvel kopíruje od DC. To jsme se dozvěděli v minulém videu z této miniságy. To video najdete tady a já budu strašně rád, když se na něj podíváte, protože tohle je jeho pokračování. Dneska si dáme takovou odvetu. Minule totiž DC vyhrál na plný čáře, myslím, že to skončilo 11-4. V tom, který postavy od sebe tyhle dvě superhrdinský univerza kopírujou. Marvel jich skopíroval celkem dost. Uvidíme, jestli dneska se to změní. Děkuju, že jste opět tady. Nezapomeňte samozřejmě kliknout na odběr, což mi udělá obrovskou radost. Pokud byste mě chtěli podpořit, tak se podívejte do popisku videa a tam najdete možnost, jak mě podpořit. A rozhodně mi taky udělá velkou radost like a případně komentář k tomuhle videu. Jdeme na to. Tak jako minule i dneska budu používat Marvel postavičky z legendární kolekce Marvel figurek, která už bohužel nevychází, ale když vycházela, kupoval jsem si každý číslo. Tahle postava se jmenuje Ultron. Ultron byl hlavní záporák ve filmu Avengers Age of Ultron. Je to robot stvořený v původní verzi komiksový Hankem Pymem, což je původní Ant-Man. V Avengers to trošičku úplně překopali a vytvořil ho Tony Stark. Nicméně měl sloužit jako ochrana lidstva. Na neštěstí se ale svému programu vzepřel a stal se z něj vlastně jako záporák. Wow! Piece of our time. Mír už za nás. Tuhle větu Marvel neskopíroval, ale celkově tu postavu dost možná ano. Ultron totiž vznikl v roce 1968. O 10 let dřív, v roce 1958, u konkurenčního DC vesmíru vznikl Brainiac. Brainiac je vlastně mimozemšťan, který má přirozeně zelenou barvu a má, řekněme, ty též schopnosti, co má Ultron. Ale jestli se jedná o opravdovou kopii nebo ne, to už nechám na vás, abyste to posoudili. Každopádně, vzhledem k tomu, že jsem je vzal do tohohle žebříčku, tak dnes má první bod DC. DC vytvořilo v červnu roku 63 doktora Polarise. Marvel vytvořil toho též roku, jenom myslím v září, takže o 3 měsíce díl, Magneta. Magneto a doktor Polaris jsou oba dva na bázi úplně stejných schopností. Jsou to metalidi se schopnostma prostě magnetizovat, polarizovat a tak dále a tak dále. Ačkoliv to nevypadá dobře v téhle odvetě pro Marvel zatím, tak DC už má druhý bod. Bullseye! Bullseye u Marvelu vznikl v roce 1976. Tahle postava je vlastně normální člověk s dokonalou schopností mířit a zabíjet. Je to zabiják vlastně. A to, co má na hlavě, tak není oko, jakoby Bullseye, ale je to terč. Jo, nicméně, ano, připomíná to oko, tak proto se to jmenuje ta postava jako Bullseye. Něco podobného má od DC Deadshot, který ale vznikl o 26 let dřív, v roce 1950. Třetí bod pro DC. K téhle postavě nemám figurku, ani k jedný, nicméně určitě znáte tyhle dva bažináče. U DC je to Swamp Thing a u Marvelu je to Man Thing. Tyhle dvě postavy jsou naprosto totožný, ochránci bažin a bohužel jdeme zjistit, kdo od koho kopíroval. Taháček. Manting u Marvelu, květen, rok 71. Swamping, rok 71, ale červenec. Marvel má první bod. Pokračujeme v těch, ke kterým nemám figurku, nicméně nebudem to dlouho okecávat. U Marvelu vznikla postava s názvem Boomerang. Kapitán Boomerang je u DC a vy ho znáte třeba ze sebevražedného oddílu. Typněte si, kdo jako vzniknul dřív. Kapitán Boomerang. A to přesně o 6 let. Kapitán Boomerang 1960, Boomerang u Marvelu 1966. Teď se to možná změní. Marvel totiž v roce 66 vyšel s touto postavou Black Panther. Ačkoliv žije v zemi zvané Wakanda, zatímco jeho protějšek u DC ne,
což je taková jediná, jako jediný rozdíl mezi nima. Nicméně DC v roce 75 vytvořilo postavu Bronze Tiger. No, myslím si, že Black Panther a Bronze Tiger, to je jako evidentní kopírování. Naštěstí DC kopírovalo od Marvelu. Další bod. Mám tu postavy, který zase nemám, nicméně jsou to postavy Crossbones u Marvelu, rok 89, a Bane u DC, rok 93. Mohlo by to znamenat bod pro Marvel. A já ho tam teda dám. Nicméně já v nich nevidím úplnou podobnost, možná tak jako vzhledově, jo, ale schopnostma asi ne. Crossbones byl vlastně obyčejný agent, většinou protivník Kapitána Ameriky, zatímco Bane byl nadopovaný monstrum. Planeta Ego? Planeta Mogo. To taky smrdí kopírováním. Nicméně kopírovalo DC od Marvelu. Což znamená, že čtvrtý bod putuje do Marvelu, a to za to, že Ega vytvořil v roce, nebo Ego planetu v roce 1966 a Mogo vzniklo až v roce 85. Až na to, že Elektro je zlý a Black Lightning je hodný a je to metačlověk, tak jinak jsou to naprosto totožné postavy. Marvel vytvořil Elektra v roce 64. Black Lightning vznikl v roce 1977, což znamená pátý bod pro Marvel. V roce 1940 vytvořilo DC Hawkmana. Hawkman. Taky je tam Hawk Girl, jo? Nicméně tohle je Hawkman. A je to ochránce nevím jakýho města. Trošku bych kecal, tohle nemám zmáklý, nicméně je to hodná postava. Taktéž hodná postava u Marvelu je Falcon. Falcon je mimochodem úžasná figurka, vypadá prostě bravurně a jsou úplně totožní s Hawkmanem. Jejich kostýmy sice nevypadají úplně podobně, ale i Falcon, i Hawkman mají křídla nasazovací, nasazovací uniformy a tak dále, ačkoliv Falcon vznikl o něco později. Hawkman 1940, Falcon 1969. Bod pro DC. Kdysi někdo přišel na to, že Green Goblin je věrná kopie Jokera z Batmana. Já v tom hledám určitý podobnosti, ale myslím si, že tohle někdo vymyslel na základě toho, že Green Goblin je vlastně zelenofialovej, stejně tak Joker, a taky na základě toho, že Batman je jedna z nejvýznamnějších postav od DC a od Marvelu je jedna z nejvýznamnějších postav Spider-Man. Proto si to lidi tak nějak asi jako spojili a rozhodli se, že Marvel od DC kopíroval. Ano. Bod pro DC, protože Joker vznikl v roce 1940 a Goblin v roce 1967. Ha! Hulk a Solomon Grundy. Jestli jsou si podobní nebo nejsou, to si netroufám posoudit. Zkuste mi to psát do komentářů. Já si totiž myslím, že tam podobnost vyloženě není. Hulk je člověk napuštěný gamma sérem, že jo? A Solomon Grundy je vlastně člověk, který byl znetvořený a v té bažině, kam jako ho hodili, tak tam naházeli i další těla a z nich vlastně vzniklo monstrum Solomon Grundy, což je zombie monstrum, jo? Takže jako úplnou podobnost tam nevidím. Nicméně pojďme si to srovnat statisticky. Hulk, rok 1962. Solomon, rok 1944. Znamenalo by to v tuhle chvíli sedmý bod pro DC. Když už neměli Batmana z roku 1939 k čemu přirovnat, tak někdo vymyslel, že Moon Knight je jeho kopie. Moon Knight samozřejmě vznikl až o dost později, což by v tuhle chvíli znamenalo osmý bod pro DC. Nicméně, jestli tam ta podobnost je nebo není, tak to těžko říct, no. Možná, že jo. Možná, že to teda uznáme. Rok 1941 a rok 1985. No. 41, Red Skull. 85, Black Mask. Ano. Podobnost tam je a já si myslím, že na tomhle základě se dá celkem čerpat a dá se předpokládat, že můžeme Marvelu připsat, kolikátej? Šestej bod! Je to 8-6. A zbývají poslední dvě postavy, které mám připravený. Komu fandíte?
Rok 1964 byl velmi, ale velmi důležitý pro vznik čarodějnic. U DC to byla Zatanna. U Marvelu? Samozřejmě Scarlet Witch. No a teď. Tyhle chvíle napětí, tyhle. Zatanna vznikla v listopadu 64. Scarlet Witch. V březnu! 7. bod pro Marvel! Teď už to může dojebat jenom poslední postava. A tou je Lady Sif. Lady Sif z roku 1971 by totiž měla být jakousi napodobeninou DCovské Wonder Woman z roku 1940. No, 8-7. Bude to 8-8? Nebude. Nebude. Vy už to víte. Je to napodobenina. Zkrátka DC dneska opět vítězí 9-7. Dneska už to bylo těsnější, další postavy bohužel okopírovaný nejsou, nebo možná bohu dík. Takže tímto vlastně bych tuhle sérii, no to nebyla ani série, že jo, zakončil. Já vám děkuju, že jste to dokoukali až sem. Napište mi určitě váš názor do komentářů na to kopírování a tak dále. Napište mi taky, který ten vesmír máte radši. Jo, protože samozřejmě Marvelu už se tady na kanále věnujeme hodně dlouho, právě díky těmhletěm figurkám. A DC jsme tu jenom tak lehce zatím rozjeli, možná, že bychom si mohli povědět něco víc. Každopádně k tomu musíte dát odběr, aby vám to video náhodou neuniklo. Mějte se pěkně, čau, ahoj!